44 metrů čtverečních. 2KKčko. Nově zateplený panelový dům, v podstatě po celkový rekonstrukci. A navíc v takový pěkný čtvrti, jako jsou Horní Měcholupy. To nemůžete nechtít. Já se jmenuji Martin Lípa a zvu vás tady do toho vchodu na prohlídku fantastického bytu. Všechno je tu blízko. Byla i Albert. Ela kouká na školu přímo z okna, takže to nemá vůbec daleko. Občas s mamkou zajedeme do Milána na pizzu nebo s kamarádkama couráme kolem přehrady. V létě je tam super koupání. Jsme docela aktivní, takže se mi líbí, že je tady možnost vyrazit na kolo nebo na brusle. A navíc nám ty kola nezabírají místo v bytě, protože máme sklep. A kromě toho tady máme úžasný fitko. Dokonce dvě. Kolem je dost barů, kam chodíme s holkama na víno. Centrum je odsud kousek a vlastně je to jenom pár zastávek autobusem. Jezdí tady i noční. Nejvíc mi tady vyhovuje, že se nemusím o nic starat. Světlo svítí, voda teče, internet funguje a poplatky jsou tady dost nízký. Pro mě je důležitých několik věcí. Je zde super rychlý kabelový internet, možnost bezproblémově zaparkovat za barákem. Když si chci vyvětrat hlavu, tak jsem během 10 minut na D1, nebo si můžu jít zaběhat do lesoparku Hostiva. Autobusovou zastávku máme přímo před domem. Polikliniku, obchody i poštu mám nedaleko a výtah, který je nový, se snad nikdy neporouchal. Tak co? Vůbec na nic nečekejte, vemte telefon a zavolejte mi.